NASA vyvinula revoluční kolo. Na vesmírné stanici byly objeveny tajemné bakterie. Musk vyšle na orbit Marsu Tesla Roadster. A Indie se chystá na první přistání na měsíci. Zdravím vás, přátelé, já jsem Parky a vítejte u dnešního tipu. Pokud se divíte, že tip nebyl včera, je to proto, že jsem se bál, že nevyjde žádný video, tak jsem jedno náhodně vydal a pak jsem zjistil, že je úterý. Takže nevadí, tip si dáme dneska. Tip, týdenní informační přehled, ve kterým se společně podíváme na přehled nejzajímavějších událostí, které se odehrály během minulého týdne. Jdeme na to! Inženýři v NASA vyvinuli novou generaci kol pro svá výzkumná vozidla, které však mohou najít uplatnění i jinde. Agentura široké veřejnosti odhalila kolo s tvarovou pamětí, která využívá inovativní strukturu materiálu pro zvýšení schopnosti v terénu. Nový materiál je založen na stechiometrické slitině niklu a titanu. Kola neobsahují vzduch a jde jen o mřížku svinutého kovu, které se ohýbá dle nerovností. Nevadí mu ani ostré kameny. Podle techniků by se tato technologie dala v budoucnosti použít i u běžných automobilů. Na Mezinárodní kosmické stanici objevili vědci bakterie, které spokojeně obývají vnější části ruského orbitálního zařízení. Dosud neidentifikovaná forma života již byla odeslána na Zemi k analýze. Bylo také potvrzeno, že při startu na tomto modulu žádné organismy nebyly. V minulosti se však na vnějšku vesmírné stanice objevil například mikrob z Madagaskaru. Odpovědí by mohl být tzv. Ionosférický zdvih, kdy vzdušné proudy pravděpodobně transportují hmotu do horní části atmosféry. Elon Musk se postaral o rozruch, když na svém twitterovém účtu zveřejnil informace o testu rakety Falcon Heavy. Při prvním testovacím letu bude na palubě také falešný náklad, který bude simulovat zatížení zásobami a vybavením. Elon však napsal, že náklad bude tvořit i jeho původní Tesla Roadster. Tento vůz by poté měl být zanechán na oběžné dráze Marsu. Dále napsal, že miluje představu toho, že bude toto auto putovat prostorem miliardy let a že bude možná v budoucnu objeveno mimozemskou rasou. Pokud tedy musí mít raketa náklad, první auto ve vesmíru od další Muskovy společnosti může být dobrou reklamou. A poslední zprávou je, že Indie bude možná už příští rok patřit mezi státy, jejichž rovery se projeli po povrchu měsíce. Indian Space Research Organization oznámila, že mise nazvaná Chandrayaan 2, v překladu měsíční vozidlo 2, by se měla uskutečnit do konce března 2018. Číslo 2 naznačuje, že k měsíci již dříve jednu sondu poslali. Ta se však po cestě ztratila na jeho oběžné dráze a byla objevena NASA až po 8 letech. Celkový rozpočet 2 miliardy korun či 80 milionů euro bude vynaložen na orbitální plavidlo, přistávací modul a rover. Já doufám, že se vám dnešní tip líbil i přesto, že byl ve středu. Já jsem Parky a uvidíme se společně u dalšího videa. Pa, pa!